bábino přijde, přijde židličku. Jo, a kafe. To jo, ale to nechci říct. To jsi neříkám. Čuče, není tam nic. Ne, nic tam není. Jo. Nic tam není. Nic tam není. A ty teď na mě, když jsi se jeden měla čas. Jsem si dělal mikinu až ty. Dělá, ale že jsem chtěl na podíl odpadat, že jo. Že byl, půjč to. No, ne, jo. Takhle to bylo správně. Dostanu prolíka. Prolíka. Nechci nic. Od tebe nic. To je vždycky nějaká vyvole prašná. Bude to 11, ne? Že závodí. To je Bekem, ne? Ten prý odstoupil. Jo. 11. To je 11. Ale to nevím. To byla estráda, tyjo, jaký tam vlečí. Ne, ne. Tam by ti řekli, ser na to je domů, ne. Teď bych tě tam za vlastně tam. Proč myslíš, že jsem jeden do prdele? Třeba mě by tam za vlastně tam. Jsem jí růj, kde jí chce. Jako mladý by daleko. Mně se to jsme na úbe. Aha, a na to hodně. A hlavně musím psát i tady za těch třeba, když si čeho psovo pro a pod, že pesy nedosed a takovýhle věci. Taky konečně. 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 A pod tím to mělo být, jako. Ta poslušnost začíná tím, že tam. No hlavně, ještě to tak bude. Pojď! Tlustá jako silná, nebo tlustá jako se spletěná?